Krásný dobrý den, dámy a pánové, ahoj, já jsem Honza, vítám vás u dnešního dílu Majitele. Dneska bychom si, pokud všechno dopadne tak, jak má, měli dokončit společně druhou sérii za York City. Mělo by nás dneska čekat vyvrcholení pro nás FA Cupu a mělo by nás čekat úplný závěr sezóny v lize. Jak to všechno dopadne, se snad dozvíme dnes. Takže ještě jednou ahoj, já vás tady vítám, pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like, taky určitě odebírejte mu kanál, pokud to neděláte, pište komentáře, pokud máte cokoliv k videím, pojďte si oznámení, ať víte, že vychází nové díly. Sledujte Instagram, jak můj, tak ale i Instagram společnosti Dear Investment, ať víte veškeré novinky o této sérii a můžete tam se mnou i samozřejmě komunikovat nějakým způsobem. No a pokud byste chtěli zvolit finanční formu podpory, tak si můžete koupit permanentku na můj kanál, stát si ho členem a například v této sérii i hlasovat o tom, jakým se bude ubírat, anebo vidět videa s přednostním přístupem. Čímž chci jako vždy moc poděkovat všem mým aktuálním členům i těm, co si kdy permanentku zakoupili a jmenovitě teď všem těm, kteří jsou ve VIP loži nebo ve Skyboxu. Strašně moc vám, dámy a pánové, děkuji. Já to nebudu úplně moc dlouho zdržovat. My jsme si v minulém díle všechno připravili a měli bychom se vrhnout vlastně rovnou do FA Cupu a úplně na úvod si odehráme zápas s Hull City. Vy, co jste viděli předchozí díl, víte, takže se na to pojďme rovnou vrhnout. Je to tady, v Yorku dnes sněží. Je to tak. Máme to první letošní sníh na anglických trávnicích. Dneska je takhle po novém roce. Tentokrát máme opět trošku změny v sestavě. Nicméně jsou prakticky pouze kosmetického rázu, ale ta nejzásadnější je změna v bráně. Stockdale dneska chytat nebude. Máme šanci mládí vpřed. A jsme pochopitelně jasnými outsidery tohoto utkání. Hull City je jeden z nejsilnějších týmů, proti kterému nastupujeme. Nicméně je to tým, který bychom určitě mohli porazit. Navíc, když dneska hrajeme prakticky v plné polní bráně, tady Abamelik, to je ten rozdíl, nehraje Stockdale. A je tady opět ten experiment s tím, že nehraje Dyson, ale hraje Mingy na pozici ofenzivního záložníka a pod ním Batis Atamahem. Tak uvidíme, jak se tady ta sestava osvědčí a jak tady ten zápas dopadne. No a Hull City do tohohle netka zostra, 6. minuta, první šance a první práce pro naši obranu a brankaře. Že z toho bude rohový kop. By mě zajímalo, jaký záběr tady z toho ten kameraman má. Nicméně rok to bude evidentně rozhraný na krátkost, čímž náš tým počítá ve vápně připravených 5 hráčů Hull City. Výborně jak Jilka. Dokonce tak dobře, že odlačkal přímo na Richardsona, který se ale úplně neodvážil jít sám kupředu. Počkal, že doplní Mingy. A pak přihrál Alarágiovi a tam to všechno skončilo. Což nedává úplně smysl. Nicméně, úvod utkání očekávaný Hull City aktivní. Teď je čas ukázat, co mě Atamah posílá dlouhý balón dopředu, který by se mohl ubojovat. Je to tak, ale Rágia to zvládne. A tohle je zajímavé. Tam je šance. Richardson. Gól! Richardson se prosazuje v 10. minutě první akce zápasu z naší strany. Myslel jsem si, že to půjde o tyče ven. Hlavně jsem si říkal, proč tady přišla nahrávka Mingimu, který byl mnohem lépe postavený. Richardson šel z úhlu a měl tam ještě Greavese v obraně. No ale tady to si golman Robson nedá za rámeček, v žádném případě tohle Robson měl mít. A je tu šokující vedení Yorku 1-0 nad Hull City. No a je tady další šance Fellowfield, tomu tam nabíhal Richardson, ale Fellowfield nahrál úplně nesmyslně, to jsem teď nepochopil tuhle přidávku. Nicméně Hull City trošku opařené. Hull City se teď snaží jít kupředu a pozor, nebezpečně držený míč, zvládáme situaci. Mingy hodně dobře na Alarágiu, ten si přidává s Richardsonem, přesně aby se Alarágia mohl lépe rozbinout, tohle bylo skvěle udělané, Alarágia jako postupy kopředu. Nahrává Richardsonovi a tam je Mingy, Richardson to udělal špatně, ale tohle musí Richardson řešit lépe. Tam byl úplně krásně v náběhu Mingy, prostě začalo mu jenom přihrát, Richardson ne, on udělal prostě zbytečný krok navíc a ztratí balón. Teď pozor, Jones, Abamelikův skvělý zákrok a Fellowfield to zvládne, nebo je to ani roh. Výborně teď on zasáhl náš brankář. A jdeme kupředu opět my, Mingy.
Držení míče jasně na straně Hull City, ale Hull to zatím k ničemu není. Jorek to zatím dobře zvládá a Ming hraje výborně. Tak on obalem přišel pod tlakem více hráčů, nicméně je tam Atama, který opět vrací na Mingyho. Ten se nerodí, dobře přihrává tady. Kolklu! Richardson! Gól! 2-0! Tak to je neskutečná efektivita Jorku! Z dvou šancí dva góly! A tady Mingy skvěle na Kolklu a ten si výborně počkal. Podržel bal na Richardsonovi. Tentokrát to bylo pro golmana Hull City neřešitelné. A Richardson to vyřešil opět skvěle. Nicméně tohle je opravdu obrovský šok na Floupej Stadium, protože tohle to nikdo nečekal. Teď ale pozor, Hull City se rozhodně nehodlá vzdát, ale naše přihuštěná obrana jim toho moc nedovoluje. Už je tady nastavený čas. Lokilo se ještě snaží něco vymyslet. Nicméně zatím vlastně většina těch střel a akcí končí blokovaná naší defenzívu a tak to činí momentálně Jagielka, což by mělo být poslední, co stane v prvním poločase, dáme a pánové, to neuvěřitelné. Ale York City vede nad Hull City 2-0 a hodně rázně vykračuje za postupem do další fáze FA Cupu, což mi teda vůbec nenahrává, až ten díl bude teda extrémně dlouhej, pokud se to podaří, ale proč ne? Jenom je paradoxní, že se nám také daří ve FA Cupu a v Papa John's Trophy nám to tolik nešlo. Skvělá práce Atamaha, který hraje výborně, ten si říká místo základní sestavě Mingy na Alragiu. Ten posílá balon na Richardsona, tento pokud to zvládne odcentrovat, tak to bude zajímavé. Nakonec přihrává zpátky na Alragiu, což bylo asi jediné, co se dalo s toho udělat. Odražený balon, Mingy! Gól! 3-0! Tak to je neskutečné, net offside! Tak Mingy byl asi v offsideu. Ano, je to tak, rozhodčí mává offside. No tak tenhle záběr nám moc neřekne, ale offside to teda nevypadalo. Aspoň takhle z dálky, ne? Ale OK. Je to škoda, mohlo to být 3-0 místo toho, teď hrozí snížení na 2-1, nicméně Barla to tady zvládá. Je tady, ne, stále ne, zatím střídá nám Hull City, je to druhé nebo třetí střídání, nic nejsem jistý. Nicméně náš tenor zatím vyčkává ze střídání, ani se mu moc nedivím. Taky bych asi čekal. Ale je tykom potřeba dobře zvládnout tady tu fázi zápasu, ještě je času hodně. A nebylo by to poprvé, kdybychom v této kariéře my nebo náš soupeř ztratili do brankové vedení. Ale teď jsme to zvládli skvěle, tady Richardson a nabíhá mu tam na straně Kolklu, nahrává ale Mingimu, což bylo asi možná rozumnější, hezky to roztáhl hru Richardson. Prochází skvěle, tady je Kolklu, vrací Richardsonovi, Richardson, hat-trick! Richardson hat-trickem sundává Hull City a posouvá York do dalšího kola FA Cupu. Tak tohle si Richardson dal skoro sám, párkrát si přihrál ze spoluhráče, to byl Mingy, nebo ať to byl Kolklu a potom z hranice velkého vápna propal golmana Hull City, který vůbec nechápe, co se tady dneska děje. A pod sněhovými voločkami se tu rodí první zásadní zázrak. Ta sebedůvěra našich hráčů je jako neuvěřitelná. Hull City se dostane na nějaké akce, naše defenzíva získá balon a naše jde okamžitě dopředu, ale jakým způsobem tady je Mingy, který se nakonec sám nedokázal poradit, ale opravdu, já to teď skvěle nechám, že se to bude opakovat. Hull City půjde dopředu, tamhle úplně volno na straně, tak mimochodem, a hodně otevřený prostor, takže možná to nechám pět dnů důvodu, že to možná bude gol, ale Sanders to zvládá a náš tým brání výborně, tohle byla velká šance Hull City, nechte se mýlit, tohle Hull City totálně spackalo a myslím si, že hráči Hull jsou hodně rozhození, pochopitelně 3-0 tady nikdo neočekával. Čekalo se hodně vyrovnané utkání, možná nějaké drobné překvapení, ale tohle ne. Podívejte se na to, tam jsou úplně volní dva hráči. Richardson nakonec přidává Alragiovi, který balon ztrácí, to chtěl taky vyřešit lépe, ale opět se otevřel prostor, Hull City pochopitelně jde všechno dopředu. Ten čas nemají a nejde jim to. A my krásně vedeme o tři branky a tohle už je prakticky jisté. Ne. Hull City krouží, ale v momentě, kdy má vymyslet něco, čím by nás reálně ohrozilo, tak většinou ten balon končí na našich kopačkách a naši hráči se s tím dokážou poradit, vždycky ten balon vyvezou. Richardson ještě posílá balon na Alragiu, tak pozor na to, tady ještě jedna šance Alragia. Ne, tohle nevyšlo, ale to nás nemusí mrzet, protože už je tady nastavený čas, nastavují se dvě minutky,
které pomalinku polemku vyprchávají a znamená to, že tady je velké překvapení FA Cupu, kdy York City vyřazuje suverénním způsobem po hat-tricku Richardsona na Hull City a postupuje do čtvrtého kola, pokud se nepletu. Myslím, že je to tak. Lewis Richardson, hrdinou tohoto utkání, a York City si zahraje už možná proti opravdu mega velkému týmu, uvidíme. Skvělá práce, hoši. Výborný výkon celého týmu. Hat-trick Richardsona posunul tedy York City dále. Jinak co týče těch překvapení, tak je tady ještě jedno, kdy Exeter vpravo nahoře vyřadil Burnley 2-1. Určitým překvapením může být i vítězství Tranmere Rovers nad Middlesbrough. Určitě hnedka pod tím. Taky za druhé překvapení by se dalo předpokládat výsledek Barnsley Fulham 1-0. Větší překvapení, rozhodně větší překvapení, je výsledek Arsenal Derby County 1-2. To bych určitě nečekal. Co překvapí ještě víc, je remíza Peterborough s Leicesterem, který se tady bude opakovat toto utkání. Další překvapení, v FA Cupu Wrexham vyřadil Southampton po výsledku 2-1. Za překvapení by určitě považoval výsledek, který vy nevidíte přes kameru, ale je tam utkání West Brom Rotherham 2-3. No a za mě asi úplně největší překvapení vůbec jsou dvě tady, a to je prohra West Hamu s Huddersfieldem 0-3. Watford vyřadil Chelsea 3-2, to by se taky dalo považovat za překvapení, no ale přátelé, remíza Liverpoolu s Bristolem na Anfield Road 0-0, tak to je opravdu velké překvapení. Takže spoustu zápasů se bude opakovat, takže do prvních soupeřů se teprve dozvíme. No, opakované zápasy jsou tady ukončené, je tady hotovo, tady k nějakým překvapením už potom nedošlo, favoriti nakonec své zápasy zvládli a my se teď dozvíme, kdo bude naším soupeřem v dalším kole. City si ve čtvrtém kole zahraje s Liverpoolem. Možná asi nejlepší tým, který momentálně v slosování, tam ještě Manchester City, Everton, Brighton, United a Liverpool, takže dámy a pánové, York City si zahraje proti týmu z Premier League, tak to bude finish tohoto dílu. No a vidíte sami, že Liverpool momentálně figuruje na třetí příčce Premier League. Osudí byly ještě City a United, kteří jsou na prvním a druhém místě, takže Liverpool je třetí nejtěžší možnost, kterou jsme mohli v této fázi dostat. 49 bodů, 2 body ztráta na United, ale 10 bodů ztráta na City, ta je hodně velká. Nicméně tomu říkám los, dámy a pánové. Teď se zastavíme tady důležitý zápas, přátelé. Zápas s Wokingem, výborně. Výborně zvládáme zápas s Wokingem, proč jsem ho ukázal, pokud si dobře pamatujete, tak jsme měli za úkol vyhrát v lize oba dva zápasy s Wokingem, což jsme teda zvládli a plníme náš další úkol, přátelé, výborně. Dámy a pánové, teď jsme sledovali Richardsona, který 3 góly sundal Hull City, z poslední 2 zápasy dal 4 góly. Vítejte v Yorku, hrajeme doma proti Liverpoolu, ale přátelé, mám jednu špatnou zprávu. Bohužel se nám vykartoval kapitán Jagielka, takže on nenastoupí do tohoto zápasu ve 42 letech, ještě mohl zahrát proti Liverpoolu. Bohužel to dneska nevyjde. To znamená, musíme vyhrát, aby si Jagielka mohl zahrát příští zápas. Víme, co jsem koukal, tak Liverpool nasazuje do tohoto zápasu do brány českého golmana Jaroše. To je zajímavé, že si Jaroš zachytá ve FA Cupu. A myslím si, že Liverpool určitě proti nám nenasadí to nejsilnější, co má, bude to asi hodně osekané. Ale zajímá mě, jaká bude ta sestava opravdu reálně. Já se pojďme podívat, tady York, brání tady Stockdale, obrana Fellowfield, Sanders, Edwards, Badla, tím pádem se vrací do stavy Edwards, který momentálně spíše střídá, v základu je i Atama místo Dysona, úplně nechci diskovat, že se zase Dyson vykartuje, u toho Richardson, klasika Kolklu, Laráky, Abaty, jak to znáte, Mingy. No a otázka je, jak tady nastoupí Liverpool, jak moc vážně toto utkání vezme, jak moc vážně má postavený ten kádr pro FA Cup. Je přece ještě dost raná fáze. Brání tady Vítězslav Jaroš, ale jsou na střídačce. Na střídačce je Arnold, Salah, Nunez, Robertson, Soboslaj, Gakpo. Takže vidíte sami, že tady ta sestava je dost osekaná, ale hraje Ramsey, hraje Williams, hraje mladičký Chambers, Guanca, Endo, Morton, Balagizi, Diaz, Glatzel. Takže ten tým je opravdu
víceméně Bčkový, ale je to furt Liverpool, to je úplně jedno. Začínáme sympaticky, ve čtvrté minutě jsme vybojovali rohový kop a vidíte okamžitě aplaus fanoušků. Rok bude zahrávat Kolklu. Proč ne, standardky by mohly být cestou, jak překapit Liverpool? Gól! Gól! A tam aj dává gól Liverpoolu, York City vede 1-0! Tak to je totální šok v Yorku! Když jsem říkal, že standardky by mohly být cestou, jak Liverpool překvapit, nečekal jsem, že hned z první dáme gól. A Tamak tam vystoupal nad všechny a Jaroš se jenom ní podíval. Tady byl gólman, český talent, absolutně bezmocný. York City, dámy a pánové, York City vede nad Liverpoolem 1-0. To je věc, kterou možná uslyšíme až za dalších 10 sezon, tak si ji užijte. No pochopitelně jedna věc je ten gól dát a druhá věc je to potom udržet. Liverpool okamžitě přepadl do útoku. Teď dokonce zavolali k faulu, nicméně Atamach otevírá místo pro Fellowfielda, který vybojoval ještě balón se s Chambersem. Bude z toho out o něco blíže pokutovému území, než Fellowfield vůbec v počátku byl. Jo, Mingy, parádičky a Richardson to udrží. Mingy, přihraj, proč si nepřidal do vábe, tam byl úplně sám. Mingy to týkon zvorou! Richardson zkusil překvapit Jaroše. Jaroš se nenechal napálit, ale velice sympatický výkon, dámy a pánové, velice sympatický výkon proti třetímu celku Premier League. No pozor, Richardson prošel a opět zkusil překvapit Jaroše. Tady to chtěl asi spíš nahrát Mingymu, nebo Kolklovi, ty tam byli volnější. Ale podívejte se na to, velice sympatický výkon Yorku, Liverpool zatím jako opařený. Ti hráči se zatím nemůžou vůbec dostat do zápasu, protože to zkusil z dálky, proč ne? Rana byla ale zblokovaná. A teď už se bude snažit Liverpool, ale první půl hodina hry, absolutně nečekaná. No a krom toho, že se Liverpool nemůže dostat dopředu, a že většinu balonů sebere Atamach, tak je tady další break! Mingy, přihraj tam, Mingy! Gól Richardson! York vede 2-0! Tak to je něco neskutečného! Liverpool je dozadu úplně děravý! Jakože je mi trošku i to Jaroše, nebudem si lhát. Ale tohle to je fantazie, pojďte se na tým... Tam, co... I Richardson, i Kolku tam byli úplně volný prostě! Liverpool hraje zónu, vyhraje osobní obranu a absolutně to nedává! A Richardson propal Jaroše! A Jürgen Klopp, jsem zvědavý, co s tím udělá. No a další zisk balónu a Fellowfield posílá do breaku Alaragiu. Alaragia nahrává Richardsonovi a ten pokud si teď poradí s posledním stoperem, tak to bude nebezpečné, nakonec zatáhl balón do rohu. Přihrává Alaragiovi Mingy. A ten opět šlo balón. Mingy, zatím je to skvělé, ale Mingy mu se moc nedaří na tom postu ofenzivního záložníka. Asi to nebude ta správná cesta možná, těžko říct. A zase byly chvíle, kde to bylo fajn. Uvidíme. Nicméně Liverpool zatím úplně nulový, už se blíží konec poločasu a Liverpool nepřevedl vůbec nic. A prohrává tady už o dvě branky v Yorku. A tady se těžko otáčí. Glatzel. Endo. Skvělá přihrávka, je to 2-1. Bohužel první akce Liverpoolu. Z ničeho nic. A v nastaveném čase se Liverpool vrací do zápasu gólem na 1-2. Tady Stockdale. Těžko mohl reagovat, no, ale šlo to blízko něj, nebylo to nějak extrémně skvěle trefené. Nicméně bylo to z velké blízkosti. No, Klopp má radost, kdyby vyhrál mistrovství světa, ale pouze snížil proti York City. No a tím mi končí první poločas, tak to je velká škoda. To nám ještě zadělává na velké drama do druhé půle, tak uvidíme, jestli York City ovolá tomu, odolá takovému tu nájezdu Goliáše, nebo ne. No v hůru druhého poločasu Liverpool zapl úplně jiné obrátky a Stockdale musel vytáhnout výborný zákrok. Čeká nás asi teď ještě 35 minutové peklo, protože do hry přátelé nastupuje Mohamed Salah.
Vypadá to, že Jürgen Klopp už toho má dost. Glatzel, který dal tady jediný gol Liverpoolu ze hry. A přichází těžká váha, no. Teď to asi začne lítat. Klopp tam asi začne posílat svoje hrdiny. A Stockdale v zázračný zákrok! Liverpool se do toho přijel tykon do streamy a tohle bylo skvěle sehrané. A Stockdale se tykon vytáhl po druhé za sebou. A ještě drží naše naděje, které pomalinku klesají a klesají. Škoda toho gólu do šatny, no, tam to mluví všechno jinak, teď je to už jenom o gól. A tady je právě Mohamed Salah, který tykon táhne balon sám. Skvělá, krásná akce Morton. Už možná chtělo střelu. Trošku přetržený balon. No, Gordon. No a dobře. Dobře jsme to zvládli, Richardson na Mingyho. Mingy podrží, je faulovaný. A tohle by klidně bylo za čtvrtou, páč to bylo úplně out of nowhere, ze zadu. A je to červená! Je to tak! James Balagizi dostává červenou kartu a dává to do tomu zápasu nový náboj. Tohle byl zákrok úplně mimo, takže Liverpool znovu střídá. Zde jde Gordon, jde Alexander Arnold. Takže Liverpool v deseti, ale přišli dva noví hráči, který dají za čtyři. Takže kdo ví, jestli to je reálné oslabení. No ale naše šance ty kolekce stouply, i když s příchodem nových hráčů nevím. Nicméně Liverpool v deseti a Mingy mu se nedaří. Mingy opět šel o balon, ten zápas mu nevychází podle představ. Ale Atama hraje skvěle, ten sbírá jeden balon za druhým a Mingy opět ztrácí. No a Liverpool původně před koncem začíná kombinovat. Přišli do hry těžké váhy a je to hnedka znát na držení míče. My se k míči moc nedostáváme, teď přichází přihrávka od Salaha na Luise Diaze. Tady je Salah a Stockdale v zákrok. Neskutečný výkon Stockdale. Dorejde Dyson místa Mingyho, výborně, ten reaguje na špatný Mingyho výkon. Mingy mu ten zápas nesedí, nevadí, nená se nic dělat, tak každý den není posvícení, navíc je to Liverpool. Takže tam posílá Dyson, jestli mu to půjde z jeho rychlostí, možná do breaku, to není vůbec špatné řešení. Dyson je hodně rychlý, je tu další roh, Balila výborně hlavičkoval. No, to bude ještě drama. Jsme 25 minut zhruba včetně nastavený od totální senzace. Ale je tady opět Alexander Arnold a Liverpool pokračuje v kombinaci, ale náš tým dobře brání. Liverpool čeká na nějakou přihrávku, ale Barra to teďka výborně vykryl Dyson a tady je nahrávka na Kolklu a nabíhá mu tam Richardson. Kdyby dostal přihrávku dobil, tak to možná bude i únik, ale nepřichází přihrávka, Kolklu to předržel. Ale je mu možná jde spíš o čas, než o cokoliv jiného. Dobře, Barilla, Kolklu. Tahle přihrávka nevyšla, tady Ramsey. A opět může začít Liverpool kombinovat. Čtvrtodinka do konce. Teď bohužel prošel Diaz. Tam ten souboj mohl být vyhraný. Salah a Stockdale legendární. Tam ten souboj se neměl vůbec prohrát. Tam vůbec neměli soupeři projít. Tam Diaz to měl ztratit. Nicméně Stockdale podržel. Tady Salah s Luisem Diazem a Diaz už opět žene dopředu. Diaz nahrává Salahovi. To je šance, je to gol. Bohužel příchod Mohameda Salaha vývoj utkání úplně změnil. Liverpool je najednou úplně jiným týmem a valí se šance za šancí. Tady naše obrana už nestíhala. A Salah měl tolik času, že se to dokonce mohlo připravit a vyrovnávat na 2-2. Je to škoda, ztrácíme dvoubrankové vedení. Ačkoliv Liverpool hraje v deseti, tak ten zápas už je úplně no jinčím jiném. Ale stále ještě není ztraceno. Využít dobře jeden break a kdo ví, co se může stát. No máme tu poslední pětiminutovku, teď se nám podařilo získat podle doby balon. Chtělo by to, aby to Alragia nezadrbal, což se přesně stalo. Chtělo to podržet míč a pokusit se o nějakou závěrečnou šanci, místo toho to vypadá, že si tady ten zápas opakujeme. Protože je tu 91. minuta a 6 směřuje k tomu, že Liverpool si zopakuje zápas z York City a že my se podíváme na Anfield. Pokud to ještě zvládneme udržet. Pozor, Salah je to opět. Dobrá přidávka, už končí nastavení Ramsey. A Tamach to zvládl, ten dneska 100%. Dyson odkopává balón, je tu konec, dámy a pánové. I tak naprosto fenomenální výsledek. York City remizuje z Liverpoolem 2-2. A bude se opakovat toto utkání FA Cupu, tak to je naprosto neskutečné. Vážení přátelé, zápasy nám pokračují nečekaně dál. Buďte na Anfieldu.
Kde hraje se zápasy domácí Liverpool? No, můžete si všimnout několika věcí. První z nich je, že Liverpool tentokrát nic nepodceňuje a jde do toho s plnou polní. Hraje prakticky to nejlepší, co má v bráně. Tentokrát tady Alisson, nastřelce Kelleher, není tam tentokrát ani Jaroš vůbec. A tady je s námi Robertson, Van Dijk, Konate, Arnold, Endo, Thiago, McCrist, Jota, Sala, Diaz. Takže Liverpool jde do toho v plné palbě. Navíc hraje doma. Jediné pozitivní, co můžeme říct směrem k nám, je to, že už není vykartovaný Jagielka, takže se nakonec proti Liverpoolu zahraje. Ale tentokrát to asi byla trošku jiná pohádka než ten první domácí zápas, kde pokud jsme chtěli postoupit, tak tam byla ta šance. Tady se vrací zpátky do stavy Dyson, Mingy se stáhne dozadu, nehraje Atamak, tady odhrál celý zápas, ale je to čistě z důvodu toho, že to tak chtěl trenér. Atamak se asi do zápasu ještě určitě dostane. Nicméně je tady odveta, ve které jsme tentokrát ještě mnohem vyšší mouce, než v prvním zápase. A držte palce, zázraky se dějí a proč ne třeba nám tentokrát, pojďme si to užít. No a situaci? Nemění základ Žoty, už jsem si myslel, že by to mohla být červená karta. Diego Žota už s Batym na začátku kluka nic něco vyříkávali, tak Žota mu to teď spočítal, ale to byl základ nesmyslný, tady si myslím, že rozhodčí se zbytečně bál vylučovat, to mohli klidně Žota ven. No je tady první akce Liverpoolu, po straně Salah. Podržel balón, dobrá přihrávka, Thiago, skvělá nahrávka na Arnolda a Stockdale vytáhl fantastický zákrok a nebyl tam offside. Takže Stockdale musel v 10. minutě tasit své zbraně. Je to ještě rohovíko pro Liverpool. Hlavička mimo, ale byla zblokovaná, že to bude další roh. Ty rohy si bere na starosti McAllister. Tak co druhý pokus Liverpoolu. To je dobře sehrané, ale výborně Alaragia, který ale se těžko zvedá. Konate na Salaha. Ten pálí z velké dálky a Stockdaleu výborný zákrok. Fellow Fieldicon podržel docela zkušený balon, jak jelka, výborně na Mingyho. Tohle bylo pěkně sehráno, neodkopli jsme balón jak nějaká tlupa. Ale Mingy ztrácí. Mingy dostal šanci znovu, ale opět se mu nedaří. Jagielka dokázal získat balón, nahrál Richardsonovi, ten na Dyson posílá balón kupředu. Ale Alaragia hodně obětavě získala míč, Richardson to chtělo přidat, ale pozor, Dyson, no ale Alaragia je ve vápně. Alisson chytá, skvělá šance Yorku. Tak tady jsme mohli teď opět, ale mohli jsme tady Anfield totálně umlčet. Teď Kolklu skvěle prošel, Kolklu. Měl tam v náběhu spoluhráče, přihrávka nepřišla, Kolklu to předržel. Nicméně to ještě zkouší a bude z toho out. Tam Kolklu ten ideální okamžik prováhal. Nicméně zatím sympatický výkon i na Anfieldu. Teď Diogo Jota přihrál Endovi, Endo, dobře Sanders, ale ještě pokračuje. Jagielka, výborně to vypadalo na ruku, nakonec to ruka nebyla. Vypadá to, že bychom mohli první poločas přežít bez ztrátky kytičky, dokonce Richardson hrál Alaragiovi, ten by mohl do strany, ano. Tady je Fellowfield, to vypadá slušně, ale Fellowfield přihrávka byla nepřesná. A teď bacha, přece jenom poločas ještě běží Sala, posílá dlouhý balón. Tady je Luis Diaz, který se pokouší vymíchat naši defenzivu. Thiago, ale jeho střela neprošla. Luis Diaz opět do balónu. Luis Diaz. McAllister. Už přetáháme nastavený čas, už by to rozhodně měl písknout. Liverpool buď to ať něco udělá, nebo ať konec už. Už nastavujeme třetí minutu, když měla být nastavena pouze jedna. Trvá to. Tohle ne.
Už to písně, už se hraje čtvrtou minutu. Však když nemají tendenci zakončit, tak je nezakončují. Pět minut nastavujeme. No, hurá, po pěti minutách, jako tak tohle ne. No a tady je obrovská šance a je to gol. Vypadá to, že Jürgen Klopp. Vypadá to, že Jürgen Klopp svůj tým asi hodně provětral v šatně, velká roz na Anfieldu, bohužel hnedka v úvodu druhého poločasu přichází tato akce. Krásně vykombinováno a tady byl Stojdel bezmocný a Liverpool vede 1-0. Nicméně, dámy a pánové, trvalo to tři poločasy, až v tom čtvrtém se Liverpool v tomto utkání ujímá konečně vedení poprvé. Teď ale chyba v obraně, Richardson! Gól! Obrovská chyba defenzíva Liverpoolu! Richardson vyrovnává na 1-1 na Anfieldu! Věděl, že tam je sám proti pěti hráčům, tak na nic nečekal, prostě vypálil a trafil to skvostně! Přímo proti tribuně fanoušku York City! A York City zrovnává na Anfieldu 1-1! Neskutečná situace, hned po inkasovaném gólu. Já to ani nečekal, tady jsem se zakousnul do tortily, říkám, dobrý, tak teď chvilku bude klid a my dáme hnedka gól. No a pozor, že bychom využili momenta Kolklu. Ne, nezvládlo to, škoda. Tam bylo spoustu našich hráčů a teď nám chybí vzadu. Aby to hráči nevyužili Sala. Ale už jsme se stihli vrátit. Nicméně, neskutečně trápíme Liverpool. Tohle nevypadá dobře. Stockdale! Stockdale vytáhl skvělý zákrok, tam to bylo pěkně prokombinované. A je tu střídání Doride, Nunez a Elliot. Doride je tam, má místo Batyho. No škoda, že ne místo Mingyho. Ale OK, no. Jsme v 67. minutě a je to opět srovnané a je tu velký boj. A oba týmy přemýšlí, co za zápasem. Virgil van Dijk mířil mimo. Tady vidíte, jak fanoušci York City jsou na nohou, jak slaví každý dílčí úspěch, jako je třeba zisk autu a tak dále. No a my máme zhruba nějakých 20 minutek do konce a York se statečně pere do konce. Nyní rozehrává standardní situaci, jak Jelka, který nakopne balon až do vápna, což udělá nejlépe, jak mohl. No! Gól! Alarakia dává gól! York City vede na Anfieldu 2-1! To je neskutečné! Ten balon tam proskočil po centru, jak Jelky, to tam někdo... To tam vybojoval, nevím, kdo to byl. 23, nevím kdo je, nicméně získal míč pro Alarakiu a ten poslal balon přesně vedle Alissona a York City vede na Liverpoolem 2-1 v opakovaném zápase FA Cupu. My jsme, dámy a pánové, dali Liverpoolu 4 góly ve dvou zápasech. A po třetí v tomto dvou zápase vedeme a dokonce nějakých 20 určitě nastavení. Teď je potřeba vybudovat neprůstupnou zeď. Sala. Arnold, tahle dvojice. To je asi neviditelnější. Výborně Atamah. Výborně Richardson. Nějak ta 23 by měla... Ne, ta 27, tak to ne. Nebo to bylo možná... Tak to byla asi 27 Kolklu, který vybojoval ten balon. Ne, dáme 23. To bylo Fellowfield, kdo ho vybojoval. No a Stockdale a přátelé, 10 minut do konce. York City vede na Anfieldu 2-1 v FA Cupu. Teď ale chyba. Teď to Sanders musí pokazit. Výborně to udělal Sanders. Dyson. Mingy. Udržel balón. Richardson, ale ten udělal chybu. Nicméně balón se dostává Kolklovi. Richardson. Mingy. Neprošel, byl to faul. Byl faulovaný. Doride Edward místo Jagielky. OK, takže čerstvý stoper, evidentně trenér myslí tyko na zadní vrátka.
že to nechtěl spíš poslat o stopera víc, než jako střícila stopera za stopera, no ale Mingy si zvolil velký rozběh, ale nicméně už tam je i Fellowfield, který pálí! Málem nachytal Alissona, to byl Barilla, pardon, tak Barilla to je celou dobu, ne Fellowfield. Tak Barilla byl ten, kdo vybojoval ten balón pro Alaragiu a Barilla byl ten, kdo teďkon málem překonal Alissona po třetí. Dámy a pánové, 88. minuta. York City vede nad třetím týmem Premier League. Lídr čtvrté ligy proti týmu, který bojuje o titul nejlepšího týmu Anglie. Je to 2-1. Dyson, Richardson. Škoda, že nestihl přihrát. 90. minuta. Darwin. Tohle je dobrý balón. Tohle je nebezpečné. Nastavuje se 5 minut. Obrovská šance. To gol. Bohužel to nezvládáme, defenzíva teďkon propadla neskutečným způsobem. A Salah zakončoval do úplně odkryté branky. A vyrovnává na 2-2. Filofi to nestihl doběhnout, pochopíte, ta rychlost je úplně někde jinde. A stojil by mimo pozici, protože se soustředil, pochopíte, na druhou stranu. A Liverpool nám opět vyrovnává. Je to škoda, měli jsme šanci to tam definitivně zabít. A teď ještě přichází jedna chyba. Pamatujte, nastavuje se 5 minut. Ještě 2 minuty do konce. Arnold, pozor. Aby to Liverpool ještě nestihl celé otočit samotné v závěru. V 95. minuta. Elliot, už zase přetahujeme nastavení. Nastavilo se 5 minut, se hraje 7. minuta nastavení. To už rozhodčí přehání. To už je po druhé. Odkopáme balón. Tak už to písni, už nastavuješ 8 minut. A Stockdale zázračně v 99. minutě rozhodčí už přetahuje o 4 minuty. Nastavoval 5, už je 99. minuta, stále se hraje. To rozhodčí těžce přehání, to bylo i v minulém zápase, taky Liverpoolu dopřálo o několik minut déle. Stockdale nás teďkon zachránil. Co bude teď? Rohový kop, Stockdale tam jde, chytá a teď už to rozhodčí milostivě konečně pískne. Tady se budeme stěžovat u arbitráže, protože takhle to nejde. Nicméně tady se bude prodlužovat, protože je to opakovaný zápas, už se musí rozhodnout a musí se rozhodnout v prodloužení. Fake up to tak je nastaveno. Takže nás čeká další pokračování tohoto dramatu. Myslím si, že dvojzápasu teda si hodně užijeme, jinak je tady několika násobné střídání a pozor. Naštěstí to Liverpool zvrtal. Nicméně náš tým začíná být hodně unavený. Naši hráči se drží, bojují, i když už nemají síly, snaží se. Zatím, nechci to zakřiknout, celé Liverpool nic nepřipravilo. Je tady Sala, kterého odzbrojil. A pozor, Soboslaj. Asi Fellowfield tam odzbrojil Soboslaje, Salaha. A výborně Edwards. Kolklu. Richardson v nastaveném čase faulovaný a už tady trošku vidíme vášně i ze strany hráčů Liverpoolu, rozhodčí to tím nechává bez karetního trestu, pochopitelně to Liverpool, proč by je kartoval. Když můžeme hrát o 10 minut dohromady víc, tak nemusíme ani kartovat. A si dáme jednou za hráče za druhý Mankox místo Alaraghi. No, hodně jsme prostřídali, všichni ty kvalitní hráči už jsou pryč prakticky. Aspoň teda co se týče záložní řady. Takže to musíme teď nějak ukopat s náhradníky, protože hráči to mají opravdu dost. Je to konec prvního prodloužení, dámy a pánové. Je to konec prvního prodloužení, fanoušci už bučí, protože se jim tohle vůbec nelíbí, že takhle York City trápí, ale my budeme nastavovat dále. Do hry už je i John Lewis místo Richardsona. John Lewis tady náhodou, toho jsme už hodně dlouho veře neviděli, většinou dostřídává v těch simulovaných zápasech. Teď tedy místo Richardsona on. Richardson dal ten fantastický vyrovnávací gól na 1-1. Kterým to celý odšpuntoval. No a tady už se hraje druhé prodloužení, 10 minut do konce a nám se daří bránit nájezdy, tohle byl faul. Tak evidentně ne, Gakpo to evidentně zahrál čistě, to mě překvapuje. A pozor na tady to, jak celý byl Soboslaj. Naši hráči jsou nějak už dostřídaní, ale spousta těch je už úplně vyřízená, pochopitelně kondice našich hráčů a hráčů Liverpoolu se absolutně nedá srovnávat.
Soboslaj, výborně Sanders. 115. minuta a Liverpool to pouští pouze na out. A tlak Liverpoolu pokračuje, Gakpo. Tohle už je nebezpečně blízko. Nebezpečně blízko, ale Stockdale chytá. Stockdale chytá. Odkopne balon daleko, kde nikdo není, to asi nebylo úplně rozumné. Protože jsme ten balon mohli podřet, místo toho ní přichází Mesala! A Stockdale opět fantasticky, už je tu poslední minuta druhého nastaveného času. Rohový kop Liverpoolu. Salah burcuje fanoušky. Liverpool tu podporu potřebuje. York City se pere houževnatě. Rohový kop. Stockdale chytá. Stockdale chytá. Nastavuje se minuta. A je tu konec. Rozhodčí to ukončuje. 2-2 ani 90 minut. Ani prodloužení nerozhodli. A půjde se do penalt, což je pro nás ale reálně velice špatná zpráva. Páč, jakýmkoliv lepším týmem jsme penalt zatím vždycky prohráli. Tady vidíte ty statistiky zápasu. 70-30 držení míče, 15-4 na střely. Reálně to bylo na střely 10-3 na bránu. Stockdale 8 zákroků, Alisson pouze jeden. Takže značný rozdíl. No a teď to bude na penalt. Na penalty. A bude to o exekutorech a vidíte sami, že ten level je ale úplně jde jinde. Náš nejlepší hráč na penalty je John Lewis, protože zbytek už je taky prostřídaný, pochopitelně i. A John Lewis je lepší než šestý Pereira, tak tam někde jsme momentálně. Takže celá ta pětice hráčů lepší než všichni naši ostatní. A je tady Darwin, který kope první proti Stockdaleovi. A je to 1-0 pro Liverpool. Stockdale se ani nehnul. John Lewis proti Alissonovi. John Lewis dává gol panenkovským dloubákem, je to 1-1. Každý díč úspěch dobrý. Soboslaj. Proti němu Stockdale. Soboslaj. To jsou pumelice. Stockdale se ani nestačí pohnout. Jenom stojí na místě. Kolklu. Kolklu a proti němu Alisson. Kolklu, je to 2-2. Zatím se držíme. Tady je Salah proti Stockdale. Stockdale má proti sebe opravdu extra třídu. Stockdale. Pardon. Pardon. Stockdale vychytal Salaha. Ale jak? Robinson rádička. Stockdale na pohodičku. Stockdale. Tak to je neskutečný, co Stockdale předvádí. Stockdale vychytal Salaha. Jinak vidíte tady, že došlo ke změně do zastavení. Koukám, 5-4-1 jsme nakonec hráli. Aby to bylo defenzivnější, tak proto ty změny. Hancocks. Hancocks nás může poslat do vedení. Hancocks! Ne, ale jsem vychytal. Špatně to Hancocks kopl. Gakpo. Oh, tohle byla špatně koplá penalta. Škoda, že to nechytl. Stockdale fellow field. Gol! Jsme stále ve hře, je to 3-3. Jsme stále ve hře, Elliot proti Stockdaleovi. Elliot si nastavil směsle, je tu poslední penalta. Poslední penalta, prohráváme 4-3, fanoušci Yorku jsou jak u vytržení, je tady Burks. To ani nevím, že tady toho hráče máme a možná nám to asi ukáže. Gol, 4-4! Je tu náhlá smrt, Ricardo proti Stockdaleovi. Gol, 5-4 pro Liverpool. Kdo kope za nás, že by... Ne, golman Stockdale. Stockdale proti Alissonovi. Stockdale! Gol! Já to musím... Stockdale proměnil, přátelé. Golman Stockdale prostřel Alissona. Jdeme na sedmou sérii pokutových kopů. Virgil van Dijk proti Stockdaleovi. Špatně! To bylo špatně! Van Dijk neprostřelil Stockdale, je tady Edwards! Náš stoper Edwards! Alisson chytá! Alexander Arnold! Je to gól a je tu osmá série. 6-5. Atamach musí dát. Nedal! Dámy a pánové, Liverpool postupuje. Slaví to, jako by vyhrál finále Ligy mistrů, ale on po 8 sériích penalt a po opakovaném zápase vyřadil tým ze 4. ligy York City. A to díky Alissonovi, který skvěle zachytal penalty, ale i Stockdale naprostá fantazie. A tam jak to zkusil vší silou, bohužel to nevyšlo. Ale přátelé,
Tleskám našemu týmu, co předvedl. Je to opět tady porážka na penalty, už třetí proti větším týmům. Ale všechna čest s Liverpoolem, dvakrát remizovat 2-2 a prohrát až 8. sérii penalt. To je na klobouček. Takže bohužel tady naše cesta FA Cupem končí v jeho čtvrtém kole, tak si myslím, že jsme dostali naprosto fenomenální úspěchu. Dokázali jsme Liverpool, vlastně nás Liverpool ani jednou neporazil v základní hrací době, dokonce ani v prodloužení, dali jsme mu 4 góly ve 2 zápasech. Já myslím, že náš tým má být opravdu na co pyšný. Nicméně teď už tady je potřeba se zase vrátit zpátky do League 2 a k plnění našich cílů, které máme. Momentálně tady ligu vedeme, 28 zápasů odehráno, ještě nám pochopitelně něco schází, těch zápasů by se měl hrát 46, takže velká porce. Takže se pojďme posunout i v lize dál. To tady vlastně v dnešním díle ještě nezaznělo, tak se na to pojďme podívat. My tady momentálně stále vedeme ligu s docela solidním náskokem. Uvidíme, jestli ta forma nám vydrží celou sezonu. Už v posledních zápasech tam vídám určité trošku kolísání, takže uvidíme, jestli ten tým to dokáže udržet. Nicméně bavíme se o tom, že náš cíl na úvodu sezony byl skončit do 18. místa. Pokud bychom ale, dejme tomu, opravdu bojovali někde v rozmezí toho playoff, tak to bude naprosto nadstandardní úspěch. Takže já to nebudu zdržovat, posunu se o pár zápasů dál a uvidíme, jak to bude vypadat po, dejme tomu, nějakém 35. kole. Posunuli jsme se tady momentálně do 35. kola soutěže a náš náskok malinko klesnul. Je pravda, že tam je docela dost ztrát v posledních zápasech, ale nejsme absolutně jediný, kdo ztrácí. Bylo teď docela dost remíz, ale říkám, i ostatní týmy tak ztrácí své body. Takže my momentálně vedeme ligu o 6 bodů před Salfordem. MK Dons má na nás ztrátu 8 bodů a co nás asi zajímá, tak je vlastně ta hranice přímého postupu, i když bych to nikdy neřekl. A tam je náskok na Port Vale těch bodů 9. Takže ta hranice ještě je stále dost daleko, takže zatím v klidu. Nicméně začíná tlačit Salford a už je to takové, že opravdu stačí, aby jeden z těch týmů trošku chytl fazónu a budeme mít problém, že říkám, začínáme docela ztrácet body, ale nejsme jediný, no. Přátelé, máme odehraných 40 kol víceméně až na nějaké týmy, které ještě nemají úplně komplet všechno. A ta situace začíná být vážná. Vidíte sami, že už jsme ztratili vedení v lize. Vlastně v nějakém 38. kole, do té doby jsme celou dobu vedli ligu. Už nás Salford City přeskočil a my na ně ztrácí momentálně bod, byť máme stejné skóre. Jinak už nejsme nejlepší ofenzívou v lize. Stále platí, že jsme nejlepší defenzívou, to nás ještě dost drží. Nicméně začíná mít opravdu docela dost velké problémy a dokonce se na nás už tlačí Wrexham. Ale co je možná ještě zásadnější, pokud by MK Dons zvládli svůj zápas, měli 74 bodů, tak už i MK Dons v takovém případě nás od hranice playoff a přímého postupu dělí pouhé 4 body. Takže ta situace začíná být velice, velice kritická. Dokonce sezóny zbývá 6 zápasů. Ve hře je tady ještě 18 bodů a ta naše forma jde rapidně dolů. Je vidět, že ta sezóna je prostě dlouhá. Těch zápasů bylo strašně moc a je to na těch hráčích prostě znát. Je vidět, že ta kvalita není prostě taková a hráči nám začínají odcházet. No a první z těch závěrečných 6 utkání bylo s Doncasterem doma. A vidíte sami, že jsme remizovali pouze 1-1, dokonce slabší držení míče, méně střel na bránu a to ještě od 17. minuty hrál Doncaster v oslabení. To tady znamená, že 5 kol před cílem, tak máme náskok na MK Dons 2 body, ale tím má ještě zápas k dobru a tlačí na nás strašně Wrexham, který je vlastně velice podobné situaci jako my, i ten má vlastně nové majitele, kteří se snaží dostat na vrchol. Takže nás asi momentálně zajímá už ne boj o titul proti Salfordu, ale musíme se koukat dozadu a aktuálně si myslím, že se díváme na Wrexham a Port Vale, protože ti nás reálně ohrožují, ale já se strašně bojím toho, že bychom spali do playoff. Sami víte, jak to je strašně zrádné. No nic, pojďme se posunout v zápas dál, jinak se to nerozvíme. Další remíza, to je neskutečné. Remíza s Port Vale, tady ten zápas jsme potřebovali vyhrát. Zase držení míče 70-30. No. 4 zápasy dokonce, držte si klobouky, dámy a pánové. My už ztrácíme na Salford 3 body a MK Dons jsou stále teoreticky před námi. Wrexham nám tam trošku teď odpadl, ale na druhou stranu se tam zase dostalo Stevenage. V momentě, kdy Stevenage vyhraje, tak už máme na skok na playoff pouze 2 body.
4 zápasy do konce, my hrajeme s Exeterem. Exeter je kolikátý? 13. to bychom měli zvládnout do prčic. Mezi námi je rozdíl prakticky nějakých 20 bodů a je to zase remíza. A to ještě Exeter nedal ve 48. minutě penaltu. Prostě nám se tady úplně roztrhl pytl s remízami. Situace je kritická, přátelé, situace je kritická, protože už máme stejně bodů jako MK Dons. Tím má ještě zápas dobrý, protože bereme to, že to prostě zvládnou. Na druhou stranu my se už musíme koukat na Stevenage. Wrexham ten odpadl, Wrexham od té doby nezískal ani jeden jediný bod, ale Stevenage stoupá tabulkou, zápas dobrý a 3 body ztráta na nás. Co je pozitivní, zatím máme lepší skóre, ale pojďte se na to, Stevenage už má druhý nejvyšší počet střelených branek společně se Salfordem, jsou nejlepším ofenzivním týmem. Naštěstí dostává dost gólů, 60 branek je opravdu dost, v porovnání s námi je to vlastně o 9 gólů více, ale Stevenage teďkon do toho šlape. My teď hrajeme s Colchesterem a prohráváme dokonce. 70% držení míče, 10 střel, baty červená karta a je to prohra. Nás ten závěr bude, přátelé, nejenom stát titul, ale pravděpodobně asi i přímý postup. Jako pochopitelně bavíme se o tom, že naše původní plány byly jako diametrálně odlišné, ale je to škoda prostě, bylo to tak skvěle rozjetý. Ta se to nepadla naprosto skvostně i směrem těm pohárům a teď nám dochází síly. No, je to tu. MK Dons nás definitivně přeskakuje, má zápas k dobru. My teď jediné, co pro to ještě můžeme udělat, je, protože hrajeme společně vzájemný zápas, 2 zápasy dokonce, můžeme MK Dons porazit a tím je trošku srazit, ale i tak mají stále vlastně zápas k dobru, takže i remíza jim stačí, aby skončili před námi, ale to je ještě OK. Nicméně Stevenage stále na nás nalepeno. Stevenage nalepeno a my máme dokonce 2 zápasy, Stevenage 3, přátelé, to bude drama do posledních minut. Navíc, jak se můžete sami podívat, vykartovaní 2 hráči, Batty se Sandersem, prostě ten tým, spoustu karetních trestů, spoustu faulů, spoustu zranění nás teď provází, teď se nám nedaří. Co z toho proti MK Dons bude? Je z toho remíza. Já se potom schválně podívám, kde my jsme naposledy vyhráli. Teď se nám to teda sype jako domeček z karet. Nicméně tady tím pádem ztracená šance na druhé místo, no. Tím pádem se před MK Dons už nemůžeme dostat. Tak, tabulka je srovnaná. Není srovnaná ještě, no tak těch průšvihů tady hrozí moc, takže my už se nemůžeme dostat přes MK Dons. Jako teoreticky bychom se dostat mohli, pokud bychom vyhráli, MK Dons prohrálo, tak pak se tam o skóre ještě nadspeme. Ale ta situace je vyhrocená. Port Vale má stejně zápasy jako my, ale ztrácí na nás 2 body. To znamená, tam to bude o tom, že pokud my prostě získáme bod, tak jsme prostě proti Port Vale v pohodě. Ale proti komu v pohodě nejsme je... Jo, počkejte, Stevenage ztratilo. Stevenage ztratili body, takže teď ztrácí 4 body na postup. Mají zápas dobrý, no, takže ještě to není hotové ani ze strany Stevenage. Kdo už nás nemůže dostihnout, je tím pádem Cambridge a Wrexham. Ten úplně odpadl, dokonce Wrexhamu hrozí, že nebude hrát ani playoff, pojďte se na to. Že Bradford má 2 zápasy k dobru, ten může nakonec získat ještě 81 bodů, takže pozor, 8. Bradford tam ještě vzadu tak nějak číhá, tak to bude ještě velké drama v posledním kole. Vysí v podstatě, pokud vyhráme, měli bychom být v klidu. Nicméně bychom měli mít, pokud se nestane snad nic nepředpokládaného, jistý i playoff. Já na to nemám, já to jdu, ne, pojďme se na to podívat. Naše štěstí je, že hrajeme s Forest Green, které je hluboko pod námi a je to vítězství, konečně, v posledním zápase sezóny York City vítězí, ta šnura byla neskutečně dlouhá, na to se musíme podívat a tím pádem bychom si snad měli zajistit, co? Přátelé, York City si tímto vítězstvím zajišťuje přímý postup do League One. Tak to je naprosto neuvěřitelné, takže i přes ten naprosto tristní závěr sezóny jsme udrželi 3. místo, je tam ještě Bradford, který má zápas dobru, ale to může získat maximálně 80 bodů a jenom si tak připravit trošku lepší výchozí pozici do playoff, takže my se naštěstí vyhýbáme smrtelnému playoff a znamená to, že postupujeme do League One. Tak to je naprosto fenomenální, ve své první sezóně v League 2 se rovnou posouváme do League One a to znamená, že ta příští sezona bude ještě těžší. Jak to tady vypadá dál, tam ještě jsou nějaké, nejsou tam žádné další varianty, to znamená, tady ještě bude zápas Grimsby Townu s Bradfordem, to je ten poslední nedohraný zápas. Jinak se stupují Crawley Town a Sutton United. Důležitý ještě bych zmínil, a to je vystoupení Wokingu, který skončil na krásném 13. místě, tým, který s námi postoupil v loni.
No a playoff teda nakonec udržel Wrexham, bude tam Bradford určitě, bude tam Stevenage a bude tam Port Vale. A znamená to, že Salford City, MK Dons a York City, byť jsme dlouhou dobu mířili na titul, tak nakonec je z toho třetí místo bronzová medaile, což je samo sobě nádherné. Aha. Já jsem z toho spíš překvapený celkově z té sezony a moc dobře si uvědomuji, že to vlastně není ani moc dobře, protože my s tím týmem, který si myslím, že je jakože lepší půlka League 2, ale myslím si, že v League 1 bude mít obrovský problémy. Takže nějakému shrnutí letošní sezony, já a finance a podobné věci udělám asi až v dalším díle, vyhraníme si na to trošku díl, abychom tam měli manévrovací prostor. Takže jenom takové krátké shrnutí. V Papa John's Trophy jsme v základní skupině skončili na druhém místě po dvou remízách s oběma soupeři a postoupili jsme do druhého kola, kde jsme naštěstí pro nás splnili cíl a vyřadili Woking, co znamenalo postup do osmifinále a do playoff Papa John's Trophy, čím jsme splnili cíl našeho vedlejšího sponzora. Ve třetím kole jsme potom narazili na Bolton a s ním jsme bohužel prohráli až na penalty. Jinak celkově Papa John's Trophy vyhrál Plymouth, který ve finále porazil Bradford City. Co týče Carabao Cupu, tak tam naše vystoupení netrvalo příliš dlouho, sice jsme v prvním kole naprosto suverénně přejeli našeho ligového soupeře Salford 4-0, nicméně potom jsme narazili na Swansea, která hraje Championship a zde jsme podlehli až po penaltách 3-1, jinak Carabao Cup jako takový, tak vyhrála Chelsea, která porazila v finále 1-0 Newcastle United. Skvostnou cestu jsme ale zaznamenali, dámy a pánové, v FA Cupu. To je možná asi to nejpodstatnější. V FA Cupu jsme v prvním kole porazili Barrow 2-0, což nás poslalo do druhého kola, kde jsme si poradili s Harrogatem 1-0. Ve třetím kole už začala být velké drama. Zde jsme nastoupili proti Hull City a naprosto fenomenálně jsme Hull City přejeli 3-0. No a pochopitelně naše vystoupení ve čtvrtém kole asi nemusím úplně připomínat, kdy jsme nejdřív doma remizovali s Liverpoolem 2-0 a v opakovaném zápase jsme, pardon, 2-2, a v opakovaném zápase jsme si tuto remízu zopakovali opět 2-2 a Liverpool nás porazil až v osmé sérii penalt 6-5. Jinak Liverpool potom porazil ještě Brighton a vypadla až s Bournemouthem, což je velmi překvapivé. Jinak koukám, že tady v Wrexham dokráčil až do 6. kola, ještě v finále, to je velký úspěch. No a trošku překvapivě, celý FA Cup vyhrála Aston Villa, která porazila ve finále Nottingham Forest 3-1. Jinak celkovým šampionem Anglie se stal Liverpool, který teda jsme dost trápili, takže jsme, přátelé, trápili šampiona Anglie. Druhé místo Manchester City, třetí United, čtvrtá Chelsea, pátá Aston Villa. No a kdo pak nám sestoupil, tak je Norwich, Nottingham Forest a West Brom, ty tady budou v Championship. No a tady je soutěž, která už je kousek od nás, Championship. Brighton se vrací zpátky do Premier League společně se Sheffieldem a o postup si to rozdají ještě Leeds, což je náš velký rival, pozor na to, Luton Town, Southampton a Watford. No a příští sezonu v League One s námi budou nastupovat následující celky Bristol, Peterborough a Portsmouth. Neskutečné. S kým se v League One nepotkáme, tak je Sunderland s Plymouthem. Plymouth evidentně hodně dobře. Plymouth jde do Championship a vyhrál tedy i Papa John's Trophy. Playoff ještě budou hrát Rotherham, Barnsley, Fleetwood a Reading, takže s těmito týmy se možná ještě potkáme. S kým se nepotkáme, tak je čtveřice Wigan, Mansfield, Wycombe a Cheltenham. Ty se stupují do League 2 a my je zde nahradíme. No a ještě tu, přátelé, Vanarama League a tady potěšující pro fanoušky Morecambe, Cravets, který jsme hráli prvního majitele, tak Morecambe se vrací do League 2. Takže Morecambe s Chesterfieldem, což je dobrá zpráva například třeba pro Colclu, a který z Chesterfieldu přišel, že Chesterfield se dokázal dostat o ligu výš. Nicméně Colclu bude s námi hrát ještě o další ligu výš. Jinak kdyby se tady hrál ještě nižší soutěže, tak by sestupovali Southend, Hartlepool, Barnet a Borehamwood. Co se týče ještě individuální statistik na konci sezóny, to bude poslední věc, na kterou se spolu dneska podíváme, tak to je naprosto neskutečné. Podívejte se na to. List ze Stevenage se stal nejlepším střelcem s 26 brankami ve 43 zápasech, ale Al Raghia, fantastické druhé místo, 24 gólů. Je pravda, že odehrál tady o 3 zápasy víc a dokonce o 13 zápasů než o pokus v Wrexhamu, ale o pokus velké, dobrý výkon, 33 zápasů, 23 branek. Takže to je velice dobrá zpráva, že tady máme i nejlepší, nebo mezi nejlepšími střelci své jméno. No a Colclu
muž, o kterém jsem mluvil, tak třetí místo mezi nahrávači, 21 asistencí, krásný výkon za Grantem a Paulem Skru Alexandra. Jinak tady vidíte ještě na 12. místě Barilu s 15 asistencemi. No a mezi čistými konty, tak tady máme též své žilickovodní tým je Stockdale, který zaostal o pouhá dvě čistá konta za nejlepším brankářem ligy s Cambridge United Stevensem. Takže úplně poslední údaj, než se společně už definitivně dneska rozloučíme. Takže naším nejlepším střelcem celkově napříč soutěžemi se stal tady Alragia, který nastřelil celkem 27 branek, k tomu přidal 7 asistencí, skvělý výkon. Jinak náš roďák Richardson se taky pochlapil, 22 gólů, 2 asistence, k tomu velice pěkné. Dyson, naprosto fenomenální výkon, Dyson na 15 gólů, 7 asistencí, Baty 12+7. Kolklu 8 gólů, taky velice dobrý počin. Nejlepší nahrávači tak je právě Kolklu, který na svém kontě má celkem 24 asistencí, to je naprosto neskutečné. Barilla 16 asistencí z pozice pravého obránce, skvělý výkon. Mingy 14 asistencí, k tomu 7 branek a tak dále. A tak dále. Dámy a pánové, ten díl bude už tak sám o sobě dost dlouhý. My se společně ještě v příštím díle, který byl takový překlenovací mezi touto a novou sezónou, podíváme ještě na jednotlivé rozvoje hráčů, podíváme se, jak dopadla naše juniorská akademie, podíváme se na splnění cílů a rovnou se i podíváme, jak hlasovalo naše vedení pro další sezónu a všechno si tak nějak ještě trošku připomeneme. Pro dnešek už to bude vše, bylo to dlouhé, tato sezóna byla trošku náročnější, než jsem očekával. Nicméně, pokud se vám dnešní video nebo celkem majitel líbí, určitě dejte like, odebírejte můj kanál, pokud to neděláte, pište komentáře, povolte si oznámení, sledujte Instagram můj i Instagram Dear Investment, kupujte permanentky, ale hlavně se mějte skvěle a já se nás budu těšit u třetí sezony Zyrox City už v League One. Mějte se hezky, ahoj.